Ahoj, mé jméno je Jogja Hejduková, jsem zakladatelka organizace Zastavme šikanu, o níž vám budu dneska povídat, abyste měli zhruba tak představu, jak vypadám, protože jsme takto zprostředkovaně, tak tamhle dole je moje fotka a pojďme na to. Studentská iniciativa, která byla založena v prosinci 2018, kterou vedu a kterou jsem sama založila. Medzisková organizace ve formě spolku. Fungujeme kompletně na dobrovolnické bázi, pořádáme přednášky a hlavně teda jsme třeba zváni i na různé akce a tam právě také přednášíme a provozujeme, což je naše hlavní činnost, sociální sítě a web, kde se právě snažíme informovat o problematice šikany a dostávat to tak mezi veřejnost. Děláme to hlavně, že šikana je poměrně častá v Česku. Setká se z ní, byť nepřímo, přibližně s tou fyzickou šikanou 75% dětí. A na prvním stupni a na druhém stupni přibližně 660%. Což bohužel si stále mnoho lidí myslí, že se jich problematika šikany netýká, což se dokazuje průzkum společnosti SCIO, kdy se ptali učitelů. Právě proto chceme obecně šířit osvětu, protože si myslím, že když se o tomto tématu bude více mluvit a více ve společnosti vědět, tak budou lidé informovanější a tudíž se pak ta šikana minimálně bude řešit správným způsobem. Hlavním způsobem, jakým tyto věci děláme, je pomocí grafik. Tady máte třeba mýty, symptomy šikany, nebo stupně závažnosti všechno, kdybyste nás chtěli kontaktovat, tak tady máte kontakty, já se s váma loučím a užijte si zbytek konference.